Jo. Hotel, máme tady ulice, jo, se světlama, s parkovištěm, s přechodama, jo. Takže tak nějak to vypadá, takový hotýlek, jo. A ještě se musí dělat zevnitř něco, tak málo, no a bude to v pohodě. Da Virge machen, I'm, sorry, já teď už mluvím německy. Tady jsme udělali parkoviště, jo. A teďka vlastně vstupujeme do něho, tady máme vlastně závoru, parkoviště jsme postavili, jo, takhle nějak v takým stylu, není to špatný docela, jo. Tak a tady máme most, jo, který jsem postavil, jo, máme tady aj, už tady vlastně pracujeme na vlastně cestě, jo, vlastně na vlak, jo. Vlastně na tom máme, už trochu jsme na tom udělali. Tady máme cestu další, pokračujeme dál. Tady bude depo, jo. A tady pokračujeme další cestou vlastně až vlastně, to je vlastně metro, jo, dalo by se říct. Tady v tom městě. No a tady vlastně my jedeme vlastně sem, že to je tak dlouhý a tady to vlastně až v tom městě. Takže máme tady z téhle strany vlak, jo, ale to je tunelovej. A pak tam vlastně začíná metro v tom městě. A tady máme vlastně de facto jenom vlastně most, jo, přímo přes město a tam je to vlastně tak napojen do sebe, no, protože jinak nevím, jak to mám jinak udělat, no, ale takhle to myslím, že bude stačit. No, a pak ta druhá cesta, ta vlaková, jo, nebo ta metrová, jak jsem říkal, tak to metro jede vlastně potom tady tak dál, někde tady za hory, no. Takže to je, co jsem udělal teďka zase, jo, co jsem udělal včera a u dalšího dílu zdravíčko a mějte se. Zatím.